První radě všem, kdo se na tu koncertu podíleli, nebo na jeho realizaci, jakýmkoliv způsobem, tak velice moc děkujeme. A ještě než akce začne, což bude tragédií, tak bychom chtěli něco málo tady chtít taky říct. Tady ta akce je koncertní memoria na památku Kouryho, což jste si mohli přečíst v podstatě na plakátech. Jedná se o koncert, který jsme zvětšeně dali dohromady a bratr. A chtěli jsme ho věnovat památce našemu tragicky zemřelému kamarádovi, který se zabil v autě přijelcách v srpnu letošního roku. Takže tady tím koncertem bychom chtěli aspoň určitým způsobem uctít jeho památku. A ještě právě, jestli chceš něco k tomu dodat. Asi není co dodávat. No. Já jsem rád, že jste se tady všichni sešli u díle akci, ale chci taky, abyste si tu akci všichni velmi dobře užili, tak jako si užíval on celý svůj život, stejně jako vy dnes. Tak vzpomínej! Partneři, partnerky, budeme se ploužit.
Thank you.